všechno na jeden nádech, výdech pod vodou. Neslyším, co říkáš, ať je to slovo, věta, je to v násled. Ahoj všichni, vítejte u dnešního videa. Ahoj. A dneska jsme se rozhodli natočit remake našeho naší první písničky. Takže snad se bude líbit, akorát nebude to úplně přesný, dneska to budu teda natáčet já a nebudeme tam říkat úplně stejný věci, jako jsme říkali loni. Prostě to bude takový remake, asi bychom to udělali teď. Takže my už jsme vyrazili. A teda jedeme stejně pro fotbalení. To přesně, nevím jestli to byl přesně tenhle den, ale touhle dobou. Takže my tady momentálně máme žírací problém. Jako vždy. Na to taky vysoká trava a tady taky malinký koníček a my teďka jsme zvyklí chodit vedle sebe, tak jdeme vedle sebe a vydáme si o včerejším streamu jednoho mýho spolužáka, se kterým se nebavím, ale to je jedno, bylo to sranda. A mimochodem, kdo říká, že Marvel nejlepší, tak samozřejmě je na omylu, protože je lepší, je DC. Takže my jsme teda tady na té louce. Mary samozřejmě se staží širák, že taky se zatrvá, má na takový malý koníček. A Mary a Adia. Ne! Ježe! A my teďka řešíme vlastně, jaký jsme teďka udělali pokroky za tu dobu, co jsme na YouTube, což budou možná 3-4 roky už. Takže my jsme došli na tu cestu. Tam jde Adia. V podstatě já jsem si teďka uvědomila, jako Ádě tady loni říkala, že to první mluvený náš vlog, nebo že to první vlog, kde jsme takhle sami. Tak já jsem si uvědomila, že to první vlog, který se takhle točím já. Že jo? Já teďka to dělám ty povídací videa, jako styl, nevím, co jsme dělali, ty filmy a podobně. Jo, a pište do komentáře, jestli se vám líbí, že jako do těch videí dáváme pak jako nějaký vtipnější videa, že se to snažíme dělat takový vtipnější, co je to lepší, tak...
se skvěte. Tesla se rozhodli, že bylo zamotaný, že se sám. A tady jsme loni ještě šli, jo, ono to tady možná i trochu vidět. Ale to je tak strašná, že jako je to docela vtipný. Až... A hlavně travička štěmnatá, nebudeme baštit. Že jo? A našli jsme takovou ještě jinou, novou takovou. Respektive ono už tam dlouho, ale nikdy jsme ji našli. A tu prozkoumáme až příště. A tady jako byla. Tak jo, my doufáme, že se vám dnešní video líbilo. Dnešní remake. Zvoneček. Přesně tak. Tak zatím, ahoj. Till it broke up and it rained down.